Máme úplně nejraději kance. A to je teprve hostina. Mixtrix. Patrix. Soix. Kukix. Anix. Mimonix. Antonix. A já jsem Kytarix. Niko. Tomix. Mikix. Pajdix. Fandix. Matix. Natix. Fox. Fenix. Antonix. Mivalix. Eduardo. Mivalix. Eduardo. Patrix. Herix. Maximix. Neumělix. To je normálně lapač na vosy. Ale tak se napij toho nápoje, ne? Já bych rád, ale... To je jen tak? Utáhl takový pupek, poslední dírečka je tam. To budu muset naštípat. A nebo lidi, na to mám galský kamarády. Tento. To bude radost pracovat. Antonix! Hondo! Antonix! To vám řeknu. To byl takovej žranec, žvanec, lívonec. No, já nevím, to bych řekl. Mám to. Nemám. Jo. To je rejže, to nemůže. Mně to nejde. Já se tady nebudu otravovat s nějakým držením hůlek, ne? Podívej, to je naprosto jednoduchý, je to drží sama. Na to ty Číňani ještě nepřišli, co? To. Ale pořád jim polivku a pořád říce. Když na večer, že to bude krupičná kaše. No, hůlkama. Ne! Bohové, to jsou bohové. Bohové a přeji. Ne.
a brodna. Pozor, mám je tady dva. Dobře vykryl. A dostal do hlavy. Pozor, Matěj. Pozor, Pajda. Dostal zásah. Pozor, Kuky. Tady Matěj. Dostala balónem. Ale tak to neplatí, to já tě. Já jsem trefil Natku, ale krásně, dobrý. Už dostal, už dostal, už dostal. A pozor, Matě. Ačkej, to si vyvíním ručně s ním. Jde něho. Se utahuje. Vy jste bojovali moc rychle. Vy tady ležíte proč jako? Proti Římanům. A co proti Římanům? No my se tady kryjeme. Co? My se tu kryjeme a jsme hrozně ošpalí. My se tu kryjeme. Tak jdeme do boje, abyste neusnuli. Já myslel, že do postele. Volám oheň! Děkuji vám za zapálení a považuji letošní táborový oheň za zahájený. Pokud budete muset někam odejít, odcházíme dozadu. Ale myslím si, že teďka chvíli tady vidíme. Teplo se rozrůstá. Turba musíme odměnit za rozvinutí teorie táborové relativity. Takže Turbo vymyslel i nevymysletelný. Takže Haribo dostává diplom za překonání sama sebe v táborovém krosu. Za nejkratší hlídku. Protože málo komu se povede prostě přijít na hlídku, otočit si hodiny o hodinu dopředu a jít spát. Za šíření dobré nálady mezi kamarády. Diplom za tahání dřeva. Neustále dřevorubil. Získává nejúspěšnější dřevorubec tábora. A získává další přízvisko dřevomorka. Ano. Za sirénu tábora.
který teď vlastně tak já ti ale panince. Diplom za skotačení na gubě na koupališti. Takže taky jako bylo to tak ohromující, že všichni stanaři a kempaři se na tebe tam museli koukat. Nejenom za olympiádu, ale hlavně za vedení družiny. Modrý, tak. Velice pěkně, měl jsem teda strach, že to tam neukočíruješ tu bandu, ale velice dobře. Díky. Tady máš na památku diplom. Za vedení družiny červených. Musím ti říct, když že s malou přestávkou, že s tím měl velikou práci, protože takovouhle bandu, Galkos tam měl Galu uhlídat, ale skončil s velice sectí. Áňa místo toho vyvládla lépe vařečkou či válečkem na nudle, tak. Ovládá velice dobře zbraně, Winchestrovku luk a získává první místo. To ti blahopřeju a myslím si, že můžeš být popravu hrdá na to. No ano, máš 4 oči na to, to se ještě tady počkej. A prostě ještě se musíš podělit o to první místo ještě se špinavým Georgem. Špinavý George. Špinavý George. Zaznamenal, zase je špinavý, zase s sebou řízdu. Ale usměvaj, takže první místo. Odchod. Ani netleskejte. Můžete říct trochu jako Patriku, s delfínkem na triku, partě starých cvoků, prožil si z pár roků. A teď, jak ty lodě vdály, někam řekám uplavali. Byl to krátký čas. Přijď zas mezi nás. Tak Šátek. Tak Patrik. Míra Míval Krapovský. Umíš všechno teď už líp. Máš svou sílu. Jiskru vtip. A za chvíli pouhou urazil si cestu dlouhou. Čas okolo rychle letí. Škoda, že už nejste děti. Teďka pár len dostaneš. Ale Míval, zůstaneš. Tak, prosím. To je hodně nebezpečný číslo. Chceš helmu? Ještě to bude zapálený. Mám obě ruce stejný. A jednou mávnu a mám jí delší. Jo. A i na druhou stranu. Funguje to. Těší mě. Jo, jde to! Jo! Jo! Přidej! Ruku schovám. Foxy, řekni nám nějaký číslo od jedničky do pětky. 4. Ty jsi zapomněl ještě jednou. Co tady chcete? Ale moment, my jsme vám měli nějaký přivíst? Ale my nemáme, ale oni tam zůstali, ono se jim totiž v Gálii strašně líbilo, ale posílají vám pohledy za to, jo? Tak třeba Macek, jo, ten píše domů. Ahoj doma, tábor je krásný, ale krátký, zůstávám tu se Sirenixem dalších 14 dní. Pošlete mi prosím náhradního plyšáka, 100 euro,
5 pytlíků čipsů, mobil, 2 Coca-Coly, spinner a čisté slipy. Z daleké gálie mává Macek. Tak. Tak. To je. Tohle je pro tebe. Tak. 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 Nemá tady nikoho. Mám Láďa. Tamhle. Brácha, pohled. Atomik. Nějaká rodiče nejsou znepovědět. Pišáčka. Vítám, no. Víc si se potřebujete, akorát si vyměňte nějaký ty prachy. Nepatřil Patrikovi, tady. Bude tam mít jednoho míň, jo. No jo, tak tam zůstal. Dobrý. Víš co, aspoň tolik toho nesní. Doma. Hele, už jedou. Podívej. Čtvrt hodiny a nic, za kluku přijel, a to úplně od vás. To prohledáš do dobrý. 3, 4, 1. Asterix, Obelix, každý válečníci, každého Římana majznou po palici. Kouzelným lekvárem velkou sílu máme, obydvě panečka večeři si dáme. Já jsem dal, ty jsi dal, všichni se nás bojí.